Dobré odpoledne, dámy a pánové. Dovolte mi, abych vás přivítal na představení opery Popelka. V čem je takové představení pro nás jako pro Zušku unikátní? No, je zejména unikátní v tom, že spojuje všechny námi vyučované obory. To znamená tomu obor taneční, obor hudební, obor výtvarný. Nejenom, že je to věc, kterou po nás chce školní inspekce, rámcové vzdělávací programy a tak dál, ale tím vás asi, a hlavně vás nebudu zatěžovat, že ne? Možná ani sebe. Pro mě je totiž daleko důležitější, že v takovémhle díle, které za chvíli uvidíte, děti hodně zdokonalují svoji trpělivost, svoje odhodlání, ohleduplnost, zodpovědnost a utváří si takovou tu věc, kterou třeba my zaměstnavatelé dost často po těch zaměstnancích chceme, aby byli třeba týmoví a podobně. Jsou to velké přidané hodnoty, které samozřejmě zastíní ten um dětí, to, že uvidíte, do jaké míry se jim to daří krásně vám tady předvést. Je potřeba zde samozřejmě poděkovat všem vyučujícím za přípravu pěveckého oddělení Marii Kábelové, za přípravu tanečního oddělení paní učitelce Marii Cigánkové, za výrobu kulis paní učitelce Nikole Macoškové a celému výtvarnému oboru, také je potřeba poděkovat autorovi této hry, kterým je pan David Plám. No a ještě předtím, než začneme, tak je potřeba poděkovat vám rodičům a teď mě to, pánové, odpustíte, hlavně vám, maminkám, protože to je taková ta neviditelná práce, kterou pro nás, pro, nejenom pro nás, ale i pro děti děláte, takový to nachystat je, načesat, někdy napéct, někdy je namotivovat a podobně, takže velké díky patří i vám. No a nyní jsem snad řekl už všechno, co jsem říct měl, takže užijte si to. Tak jinak, neřekl jsem všechno. Ještě je potřeba poděkovat Petře Pelánové za kvalitu. Takže já si to zopakuju, užijte si to. Thank you.
pusu ti dám, ty dostaneš přes pusu, chyť mě mámo, padám, tak už dost by hloupý káčata. Já velkou dlouhu mám, že se dobře dám a to vám přísahám, jsem nejkrásnější z dám. Já velkou dlouhu mám, že se dobře dám a to vám přísahám.
Thank you.
teďka přestávám platit daň. Neví, jak se střeví, se nosí.